Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Pileček. Radek Pileček, vy máte takový státnický pozdrav, jsem si všimnul. Takový jako pro davy, ne? Takový jako kamarádský, ale nazdar náměstí. Radek Pileček má IQ 160, což je údajně nejvíc. No, 160 plus. 160 plus. Co znamená to plus? To plus znamená, že český testy nezměří víc než těch 160. Co je? Čili se neví, kolik máte IQ? No vlastně ne, no. Protože tam je limit hodina na ty testy. A já jsem to stihnul za 3/4 hodiny. Takže kdybych měl jako ještě možnost dál řešit úlohy, tak bych to třeba stihnul. No, že byste si ještě honil IQ pořád. Šlo by to ještě vejš? Čili 160 plus a otazník. Dejme tomu. Dejme tomu. Studujete? Studuju politickou geografii. Politickou geografii, který se taky věnujete v rámci teda i svý disertační práce, nebo čeho? Diplomový. Diplomový teda? Ještě byste předbíhal. No tak já nevěděl, jak to, jestli to neberete po dvou ročnících najednou, že? No. A vy jste z jižních Čech, že jo? Mhm, jo. A mě zaujalo, to byla součástí vaší práce, jak jste se zaobíral těma volbama a těma sčítáníma těch volebních hlasů, že to vlastně v mnoha případech dělají špatně nebo chybně, že jo, ty no, volební komise. Dělaj. A vy jste na to přišel, jestli to říkám blbě, tak to pak opravte, že jste zjistil například, že se četli víc než 100% hlasů. Taky se to stalo. No, že měli teda víc hlasů, než bylo obálek. Mm-hmm. Vydali 48 obálek a v nich měli 50 platných hlasů třeba. No a teď, jestli byste to mohl popsat ty kiksy toho sčítání. Myslím třeba to kroužkování. To kroužkování, to je strašný, to nebudu říkat průser, ale problém. Řekněte průser, klidně. Protože tam, když jsem to tak nějak dal dohromady, tak to vycházelo asi 50 až 60 tisíc neprávem udělených těch kroužků. Což teda mohlo klidně znamenat, že tam už 2 roky sedí nějaký poslanec, který tam být nemá. No. A druhá věc je, já myslím, že to souvisí s tím, že se v těch kroužcích nikdo nevyzná. Teda no, ale většina blbě. Aspoň členové volebních komisí by no, se vyznat měli teda. Ne, to bych tušil, nebo doufal. Ale já myslím, že to právě řeší tak, že když se v tom nevyznají, tak si najdou svoje řešení. To je taková česká cesta někdy. Dej to všem, Jardo, ať je pokoj. No. A on řekne, ale na to taky tak dělá na 6C a je to vyřízen. Nebo popište ten problém. No problém je takovej, že u těch sněmovních voleb se kroužkuje a můžete zakroužkovat 4 lidi maximálně. Promiňte, já tady nabídnu. Určitě. Tak, vám taky nabídnu. Mě posloucháte tak, v průběhu. Ne, já, teď vás, já to mám nastudovaný, čili se malinko nudím, ale říkejte. No a asi 40 až 50... Takhle, já to mám nastudovaný od vás. No tak to je super. No. Tak. Těch komisí okrskových, 40 až 50 jich bylo asi, tak ty udělovali preferenční hlasy, i když nebyli nikdo zakroužkovaný, tak dali prvním 4, protože no, to tak znají třeba z komunálních voleb. Tam, když zakřížkujete stranu, tak dáváte prostě všem od začátku do konce podle toho počtu. Ano. No a oni to takhle dělali u těch sněmovních. U sněmovních. To znamená, že těm prvním dali taky kroužky, i když je neměli. Mm. No, no, no. Takže vlastně byli ty první 4 zvýhodněný. Zvýhodněný. Ale vy... Jo, to buchy, jak by dopadly volby teda. No. Ale vy tam sám zmiňujete, že ono to nešlo asi o spekulaci, jako spíš o nevědomost, jo? A že to asi zásadní dopad na volby nemělo jako takovej. No, na rozdělení mandátu určitě ne, protože no, hlasy pro strany zůstaly. Ale ty jednotliví? Ty jednotliví kandidáti mohli být jiný. No. A tam vyměňovali, oni přece vyměňovali Bendla pak s tím? No, tím? To se ještě stihlo. To byla ještě chyba, která se stihla odhalit celkem brzo, že tam ty komise zapomínali otočit. Aha. Protože ve středočeském kraji bylo hodně těch kandidátů, no a pár jich bylo na druhé straně. Aha. A někde ty komise byly líný otáčet ten list. Jo, takhle. Takže on, když byl chudák až ke konci psaný a měl ty kroužky, no tak oni už neotočili a neviděli to, no tak.
To je důležitá. To je důležitá informace, nebejt na kandidátce na druhé straně. No. Protože to znamená konec v podstatě. To komisi nezajímá. Ale pak jste se zaobíral taky tím studiem toho sousedství politického, toho vlivu, jak volejí lidi, když toho kandidáta znají, hlavně u senátorských voleb, že jo? No tak ono, nebo u senátorských se to nejvíc projevuje. Aha. Protože tam přímo volíte toho konkrétního kandidáta. No a jaký je ten váš poznatek? Že když ho lidi znají, ho spíš volej, ne? Nebo když je o tamtuť? No, ale tak u těch senátních tam je to jasný. Tam to už zjistili dávno, to už teď nikoho nezajímá, to už je vyzkoumaný. Takže já to zkoumám právě na těch sněmovních volbách. Aha. Že to ovlivňuje nejen jako, že dáte mu třeba preferenční hlas, ale i kvůli tomu kandidátovi volíte stranu. Jo. Že to takhle mobilizuje lidi. Ano, že ten kandidát je pro ně důležitější. Svého souseda. Zajímavý je, že vypozorovat, že někdo je takhle silný v tom politickém ovlivňování. A to jste zkoumali jenom jižní Čechy? No, tak celorepublikově se to taky určitě zkoumá. Jo. Teď v rámci té diplomky právě dělám, no. Aha, takže jsou takový silný zářiče politický, který přitahujou? No, tam vlastně já můžu těm stranám říct, že špatně se stavou kandidátky, když to u nich nefunguje. Tak to bychom si na to mohli odevřít kancelář. A vy byste zkoumal, já bych s nima domluvil ty podmínky. No tak vy jste tady minulý týden říkal, že byste zvážil třeba i prezidentskou. No, já jsem říkal, že to nechávám v luftě, no, že jo. No, ale já jsem si našel, že už na vás vypsali kurzy. Jo. No. Jak to vypadá, jak to vypadá? Vypadá to asi 350:1. To. Ale pozor, když to porovnáme s minulýma volbama prezidentskýma, tam taky byly kurzy na vás. A taky jo. Tam to bylo 888:1. Protože jsem šel nahoru. Jdete nahoru. Tam je jeden malér takovej, že tady přibývá čím dál vysí, nejen tady, to je globální problém světový, že lidi ironii ani nemluví, ale humor často vůbec nepochopí a berou ho vážně. Že se to děje bulváru, to je daný jejich intelektuální kapacitou, ale že i tyhle ty bookmakersi tomu věří, je zajímavé. Ale to, oni si tak to není jenom, že to vypíšou, na vás opravdu lidi sázeli. Nemáte jejich seznam? Nemám seznam, ale šlo to do tisíců, ty sázky Ježíš, na vás. Ježišmarja, chudinky moje. A byl jste dokonce v top trojce takových těch slavných lidí, když to tak řeknu. Kde vy se to hrabete na tom webu? Tak to je moje práce skoro. Ježišmarja, kde vy se to hrabete? No ale to je jako významná top trojka, tam Jaromír Jágr, Karel Gott a vy. Pozor, Jágr jel do Čídy, tím si to pobrindal. Čili já bych se mohl posunout. Jestli se mezi tím nezaučil o 500 míst dolů. Ale vy kromě toho se věnujete ještě pokru taky, že jo, chodíte si tak cvičně zahrát. Chodím, no, tak dvakrát, třikrát do měsíce. Dvakrát jako takový kapesný si přivydělat, ne? No, když se zadaří, tak když jo. Se zadaří. A vy sám říkáte, že vlastně i v matematice jste často neuměl ty matematické metody, protože jste to počítal těma svýma... Není potřeba. Logickýma. Takhle, já to nemám tak úplně... Já některé matematické principy musím dodržovat, protože bych se jinak nikam nedostal. A vy jste někde vysvětloval i to, jak násobíte, mě to nějak jako nepřišlo výhodný. Není to výhodný, když máte po ruce kalkulačku. Ne, ale vy jste tam vysvětloval ten váš to schéma nebo ten mechanismus, a mně to nepřišlo jako taková úleva zase. A jak byste to dělal vy? Já? No. Já vím, jak to dělám. To je velmi pracné. Mám taky svoji metodu, ale myslím, že není tak dobrá. Ale, no ne, ale tak když jdete na pokrát, tak tam taky uvažujete v rámci těch svých úvah, si to vyhodnocujete. Tam je to určitě základ, protože já nejsem žádný úžasný psycholog, abych ty hráče čet, tak na to jdu matematicky víc. Prosím vás, a co s holkama, taky tak? No. Když nejste psycholog? Jestli spočítáte, jestli to má cenu? Tak to už jsem si před půl rokem spočítal a zatím to drží. Jo. A taky to byla taková
kombinace jaksi logického uvažování, nebo jste byl spíš jaksi... To jde spíš emocionálně. A vy jste byl emocionálně iniciativní nějak, nebo... Dá se to tak říct. Jo. To si tak úplně neumím představit. Ale to bude můj problém, no. A ta vaše přítelkyně je tady dneska? Jo, je. Je, jo. Takže to drží, koukám. No, zatím jo. Zatím dobrý. A ona taky je takhle disponovaná dobře, jako vy? Kolik má IQ vaše přítelkyně? To nevím, ale chytrá je. Jo. No to čas měří, ne? Já ji do toho nutit nebudu. No. Ale tak ono stačí, že ona ví, že má 160+. A takže tam se dá asi předpokládat, že ona se nepokouší vás nějak přechytračit. To o tom možná ani nevím. No, ale tak vy budete jak dlouho studovat ještě? No tak ještě rok a půl. Rok a půl. A pak se dál uvidí. No a tak například ty politické strany, ty se o vás asi by jako zajímaly, ne? Mohly by. Mohly by. Takhle, socani nebudou mít prachy teďko nějaký. Ty jsou trošku v sekyře, takže tam... A ty ostatní, ty by asi si rádi zaplatili takový experta. Kor, pokud se potvrdí ty vaše. A ověřujete si to někdy pak jako... Jo. Jak to vypadá? No dobře to vypadá. No ne, tak když si to tak počítáte a odhadujete a pak jsou volby a skončí to, tak... Jak to vypadá? Jo, jako ty moje modely realitě dost odpovídají. Jo? Kolik procent? Jakých procent? No, kolik procent jako úspěšnosti celkový, kdybychom to vzali z globálu, že si typujete 5 a... No, tak se skoro vždycky trefím. Skoro vždycky, jo? Byste potřeba nějakého staršího chlapa udělat s ním kancelář? Se skoro vždycky trefíte. Jakože uhadnete, koho zvolej lidi. Ale jenom v jižních Čechách nebo už jo? Ne, tak třeba v těch sněmovních volbách, jak byly, tak tam, když jsem si prošel ty kandidátky a měl bych vytipovat 200 lidí, tak bych třeba 180 jich dal správně do toho parlamentu, poslanecký sněmovny. Takže ty volby skoro ani nemusely být, no, mohlo to být... mohlo to být ode mě ze stolu. Prosím vás, a co tomu říkají rodiče? Čemu konkrétně? No tomu IQčku. To asi nějak nekomentujou. Takže řekl jste jim to? Jo. Dokonce mě tam vezli na to testování. Jo. Takže to věděli hned. Měli radost. No asi jo. A to nevíte? Tak ono to není... Pojď už, jedeme! Tak mám IQ 160, no dobře, jdeme. To není vnímáno třeba jenom pozitivně obecně. Ne. Ne, tak co si řeknou, no tak ten je možná chytrej, ale nic nebude umět manuálního. No tak dobře, já jsem blbej a neumím taky nic manuálního. To je možná ještě horší varianta. To je ještě horší. To je o hodně horší varianta. Ale podívejte, Radku, každopádně se sejdeme, když tak nějak před volbama, jo? Radek Pileček! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden. No a teďko poprosím pana Igora Orozoviče a s jeho kapelou, aby nám zahráli a zaspívali. Tak prosím, Igore. Jenom bych vám ještě představil tady Kristýnu Farah, která se vám bude zpívat. Dobrý večer. Chtěl bych tě potkati v lukách, potkati jemným saténem, a ty bys zašpitla uka, jak splynout s terénem. Chtěl bys mě potkati v lukách, potkati boky brokáty, přiznej, kam míří tvá ruka. Cíl cesty je tak okatý.
jít, řekni kam až, hladit vítka či jen kam až, přes kam až to není ono, tvá kůže je milionová. Ba, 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 ba. Ručka má ta nezahálí, když se lítka nezahálí. Belí halí, proč bychom se nelíbali v tmách? Ponožce či po ponožce, rozdíl je tu stejný. Ponožce či po ponožce, au! Potěchu tu přejmi. Potěchu tu přejmi. Kam smím zajít, řekni kam až. Kolem huby meď mi namáš. Flirt je skvělý, žádný tvůj. Já jsem holka, chlapec tvůj. Já jsem holka, chlapec tvůj.